Vážení přátelé, při velkých záplavách v roce 1997 byl zatopen také archiv místního ochotnického divadla v Železném Brodě. Při jeho sušení a třídění místní učitel dějepisu Václav Kadavý objevil jednoho dne Afriku. Je to Cimrmanova hra o české výpravě do nitra černého kontinentu. Rukopis železnobrodský nebyl pro nás jen objevem 14. Cimrmanova opusu, ale odkryl nám i tajemství, které nás už dlouhá léta trápilo. Totiž v každé Cimrmanově hře, jejíž text jsme nalezli v pozůstalosti herců jeho kočující společnosti, se pravidelně vyskytoval volně vložený list nadepsaný jmelí. S dějem dané hry neměl vůbec žádnou souvislost. Bylo to pro nás záhadou, ale jen do chvíle, kdy nám objevitel Afriky, kolega Kadavý, prozradil, že tento text o jmelí je mezi železnobrodskými ochotníky dodnes populární. Jde totiž o univerzální dialog, použitelný v kterémkoliv místě, kterékoliv hry. Co vedlo Cimrmana k jeho napsání? Byla to jeho neblahá zkušenost s nápovědou. Z mladého nápovědy Standy Křečka stal se po letech starý Křeček, který ve své díře pod jevištěm často usínal a kýžený text v pravou chvíli, jak my herci říkáme, nehodil. Kritický okamžik, kdy herci selhala paměť a místo spásného slova ozývalo se z nápovědní budky jenom chrápání, to byl čas pro Cimrmanovo jmelí. Tak dejme tomu, že poslední, co na jevišti zaznělo, byla věta. Přišel jsem se ucházet o princeznu Zlatovlásku. Na to se rozhostilo trapné ticho. V té chvíli se někdo na scéně chopil iniciativy a pronesl první větu připraveného dialogu. Řekl, co pak Zlatovláska, ale jmelí. A následoval text, který samozřejmě se málo kdy dovedl až do úplného konce. Obvykle se během toho dialogu Standa Křeček probudil a začal zase fungovat. Vy si však jistě jmelí rádi poslechnete celé, tak jak ho Cimrman napsal. Tak já bych pozval své kolegy a uvedu tedy ten dialog tou první krizovou větou. Přišel jsem se ucházet o princeznu Zlatovlásku. Co pak Zlatovláska, ale i jmelí. Všimli jste si, co se letos urodilo i jmelí? Strašně. V korunách stromu to vypadá jako nějaká orlí hnízda. A víte, že jmelí je cizopasník? Jděte. No jo, my na to chodíme se synem. Každý Vánoce. A co je pravdy na tom, že přináší štěstí? No jistě. Jinak by to lidi nekupovali. A jak vy to trháte? No, syn vyleze na strom s pilkou a já čekám dole. A jak se dorozumíváte? Já na něj ze zdola zavolám. Házej! Jděte! A co když je syn hodně vysoko a neslyší? No, tak to musím ještě hlasitějc. Házej! A co syn? Syn, když už má to jmelí nařezaný, tak on zase zavolá. Pozor, házím! Ale to on to hodí, až když toho je víc, ne? No jo, toho je vždycky celá náruč. Ale to pak musí být hrozná rána, když to dopadne, vidíte? No to víte, že jo. Takhle to bouchne. Takováhle rána, no tomu nevěřím. Vždyť jsou to jenom větvičky. No nelžu vám. Takováhle rána. No to by probudilo i vola. Neplch ten půlce zase kej. Děláte s ním? Jo. Tak, milí přátelé, při studiu hry
Afrika, jsme si samozřejmě položili otázku, zda Cimrman vůbec někdy v Africe byl, nebo zda podobně jako spisovatel Karel Maj čerpal jen z literatury a map. Na tuto otázku jsme dostali odpověď ve chvíli, kdy se objevil na prahu naší herecké šatny jako blesk z čistého nebe doktor Hrom. Tento pracovník na... Pracovník Náprstkova muzea v Praze nám předal svazek potrhaných a špinavých listů. Zažloutlá titulní stránka rukopisu nebyla úplná. Zůstal na ní jen název Africký deník a jiným velice energickým písmem načmaraná poznámka. Pavědecké Loudovi na zátop. Jméno autora bylo odtrženo. K tomu nám podal doktor Hrom toto vysvětlení. Při nedávné rekonstrukci Náprstkova muzea byl vyklizen i malý kumbálek, v němž kdysi bydlel Náprstkův podomek Louda. Když sáhl Hrom do police se starými časopisy, nahmátl i zmíněný zažloutlý spisek. Na třetí stránce mu padl do oka text, který okamžitě vzbudil jeho pozornost. Stálo tu černé na žluté. Příšerné vedro. Co bych dal za blahý podvečer na Liptákovské návsi. Bylo mu jasné, že autorem těchto řádků je Jára Cimrman. Proč Vojta Náprstek odsoudil Cimrmanovi zápisky ke spálení? Asi neunesl pomyšlení, jak by utrpěla jeho pověst předního českého etnografa, kdyby byly zveřejněny. Louda zřejmě u otevřených kamen do Cimrmanova spisku nahlédl a rozhodl se, že ho plamenům nevydá. A není divu. Deník je barvitým svědectvím o Cimrmanově africké anabázi. Hned v úvodní kapitole líčí stavku železniční trati z Lusaky do Marambi, kde pracoval jako měřič dilatačních spár. Po dokončení stavby zůstal ve stanici Maramba jako její přednosta. V této stanici se trať dělila, provoz tu nebyl příliš hustý, jen dvakrát v týdnu přijal a vypravil vlak a přehodil výhybku. Poněkud nudnou službu si Cimrman krátil pozorováním a výcvikem africké zvířeny. Na dvorku za bambusovým nádražíčkem choval papouška, paviána, žirafu, afrického boxera a pštrosa. Naučil zvířata kouskům, které mu již tak dost lehkou práci ulehčili. Ohlušujícím dunění viktorijných vodopádů nebyl například slyšet blížící se vlak. První, kdo ho za kopcem spatřil, byla žirafa. Uchopila do svých jemných pysků klec s papouškem a přenesla ji přes střechu nad peron. Odtud pak papoušek hlásil. Na první kolej přijíždí vlak z Lusaky. To bylo signálem pro paviána, aby skočil do kolejiště a sklonil se k výhybce. Strojvůdci tak dal svým červeným zadkem znamení stůj. Poté přehodil výhybku a současně s tím vběhl africký boxer do domku a olízl spícímu Cimrmanovi tvář. Ten si nasadil čepici a vlak ze stanice vypravil. Jediný, koho se nepodařilo zapojit do práce, byl pštros. Ten jenom strčil hlavu do písku a zůstal tak, dokud vlak neodjel. Nad tím se Cimrman často zamýšlel. Pštrosí chování mu nešlo dohromady s Darwinovou teorií o přirozeném výběru. Chápal, že například dikobraz přežil díky svým bodlinám a antilopa díky své rychlosti. Ale tvor, který tváří v tvář nebezpečí, schová hlavu do písku v bláhové iluzi, že není vidět, a přesto ještě nevyhynul, je podle Cimrmana důkazem, že Darwinův zákon o přirozeném výběru má vážné trhliny. Ani Pavlovovo učení o podmíněných reflexech neodpovídalo jeho zkušenostem. Cimrman dělal pokusy na své boxérovi. Před každým krmením mu zazvonil na zvonec.
ale ani po roce výcviku nespozoroval, že by slinné žlázy zvířete na signál nějak reagovaly. Jeho boxer prostě slintal pořád. Zimmermanova služba ve stanici Maramba skončila zajímavým způsobem. Jednoho dne se boxerovi podařilo probudit Zimmermana až ve chvíli, kdy si pavián nasadil jeho červenou čepici, uchopil plácačku a soupravu bez problémů odbavil. Cestující neobvyklá obsluha tak nadchla, že házeli zvířatům pamlsky. Když tedy Zimmerman poznal, že se zvířátka bez něho uživí a železniční uzel bez něho obejde, stanici Maramba opustil a vydal se na sever do neprobádaných končin Afriky. Děkuji za pozornost. Jiná zajímavá kapitola afrického deníku popisuje Zimmermanovu snahu o získání kmene Duruburu pod českou koloniální nadvládu. K tomuto kmeni dorazil Zimmerman společně s inženýrem Rudolfem Holím, s nímž se seznámil už na stavbě železniční trati. Byl to trpasličí kmen, nikoli co do počtu, ale co do vzrůstu. Největší z těchto domorodců byl velký asi jako já. Toto etnikum malých Afričánků nezvolil Zimmerman náhodně. Byl přesvědčen, že malým českým poměrům nejlépe odpovídá. A přičleněním této africké državy k českým zemím chtěl posílit českou pozici v rámci Rakousko-Uherska a uskutečnit tak svůj dávný sen, aby se monarchie konečně přejmenovala na Rakousko-Uhersko-Česko. Jak Zimmerman toto území získal? Na rozdíl od velkých imperiálních mocností, které uchvátily své državy vojenskou silou, získali je silou pouhého slova. Náčelníku kmene vyprávěl o Praze tak poutavě, že ten okamžitě zatoužil, aby se stala i jeho hlavním městem. A když mu pak inženýr Holý ukázal ještě pohlednici se zlatou uličkou na Hradčanech, lemovanou rozkošně malými domečky, neměl náčelník o začlenění do české koloniální říše už ani nejmenší pochybnost. Příslušníci kmene Duruburu měli řadu pozoruhodných schopností. Tak například vydrželi dlouho pod vodou, dokázali spát na dlouhé tyči zabodnuté do země a byli také skvělými norníky. O tom, jak by se těchto vlastností dalo v Čechách využít, neměl tenkrát ještě Zimmerman jasnou představu. Za to o uplatnění další jejich cenné zvláštnosti nepochyboval ani v nejmenším. Duruburujci měli totiž fenomenální jazykový talent. Dokázali se naučit za týden německy, za dva týdny česky a pouhý rok jim stačil na zvládnutí maďarštiny. Zimmerman si sliboval, že masové nasazení takových vynikajících tlumočníků na území Rakousko-Uherska by přispělo k porozumění mezi národy mocnářství. No a připočteme-li k jejich jazykové výbavě ještě jejich malou váhu, byli tito překladatelé ideálními adepty i na místa hotelových liftbojů. Náčelník Hake Debe, což česky znamená malý u krku, měl několik žen. Nejmenší a nejmilejší se jmenovala Malá domů. V záchvatu náklonnosti k velkému Čechovi nabídl malý u krku malou domů Zimmermanovi jako společnou manželku. Jenže Zimmermanovi se Malá domů moc nelíbila. To spíš pošilhával po jeho dceři Malá dává. Ale protože nechtěl náčelníka urazit, tak se snažil pod nejrůznějšími záminkami svatbu aspoň oddálit. Za nejpádnější považoval argument, že sňatek by se měl konat až ve chvíli, kdy území kmene bude na přivtělení k českým zemím připraveno novým místopisem. A tak začalo počešťování místních názvů.
pohoří Mula Ula bylo přejmenováno na Malé Krkonoše a osada, v níž sídlil náčelník, dostala jméno Malá Praha. Inženýr Holý, moravský patriot, prosadil pak přes Cimrmanovy protesty pro osadu Zumba název svého rodiště Malé Velké Meziříčí. No. On ostatně, inženýr Holý, se s Cimrmanem nepohodl častěji. Vnučka inženýra Holého, paní Marie Huňatá, rozená Holá, ve své knize Vzpomínky na dědečka uvádí, že při jedné noční debatě o historii Cimrman Holého k smrti urazil termínem Malá Velká Morava. A bratské přátelství obou Čechů pak prý zcela ukončila žárlivost. Inženýru Holému se stejně jako Cimrmanovi líbila náčelníkova dcera Malá Dává. A ta jednoho dne zmizela. Marně se po ní oba sokové scháněli, domorodci jen krčili rameny. Třetího dne večer inženýr Holý, neohlášen a bez zaklepání, vstoupil náhodou do Cimrmanovy slaměné chýše ve chvíli, kdy se Malá Dává ze svého stanu právě pronorovala pod Cimrmanovo polní mužko. Když Holý viděl, že Malá Dává dává přednost jeho sokovi, moravská krev v něm vzkypěla a vrhl se na Cimrmana se slovy: Jari, ne, to síňa na krkl. Oba zápasící muže pak od sebe otrhl až francouzský četník, který na kole dorazil do Malé Prahy s vyhláškou o sčítání obyvatelstva. A tak se Cimrman dověděl, že jeho malé Čechy jsou již 80 let součástí francouzské rovníkové Afriky. Děkuji vám. Vážení přátelé, s cestovatelskými výpravami Jary Cimrmana souvisí i jeden z jeho epochálních projektů, který se stal přímým předchůdcem dnešního internetu. Na svou poslední cestu do Afriky v roce 1910 se Cimrman dostal s cirkusem Continental, na jehož turné po Habeši byl pro svou znalost tamního amharského jazyka najat jako konferencie. Už při prvním vystoupení v Addis Abebě stihla cirkus pohroma. Během přestávky v programu neodolala zvířata, tak říkajíc, volání divočiny, vyvalila mříže klecí a rozprchla se. Představení nakonec zachránil Cimrman, a to tak, že slíbil divákům odpovědět na jakýkoliv jejich dotaz. Měl úspěch, ale na celovečerní cirkusový program to samozřejmě nestačilo. Ožebračený majitel cirkusu soubor rozpustil a nepotřebný stan levně prodal prvnímu zájemci. Tím byl Jara Cimrman. Toho totiž jeho vlastní improvizované vystoupení inspirovalo k zajímavému pokusu. Po návratu do Prahy postavil zakoupený stan na Letné a proměnil ho v proslulé Cimrmanovo informační šapito. V něm bylo zaměstnáno 12 středoškolských profesorů ve výslužbě, kteří telefonicky zodpovídali dotazy ze svých oborů. Uprostřed manéže seděla telefonistka, která podle druhu dotazu přivolávala k aparátu jednotlivé emeritní profesory. Profesor chemie Emil Houdek ve svých pamětech vzpomíná: Nastoupil jsem do Cimrmanova encyklopedického stanu v mrazivé zimě roku 1910. Všechny piliny jsme již v kamnech stopili. Seděli jsme na lavicích okolo manéže v kabátech, popíjeli čaj z termoláhví a povídali si. Vždycky, když zazvonil telefon a paní Helena se ohlásila naším firemním heslem Všechno víme, odpovíme, každý se těšil, že to bude právě on, kdo bude přivolán, aby z hlavy, bez pomoci příruček, odpověděl na otázku. Dotazy byly nejrůznějšího druhu, například jak těžký je měsíc,
Kdy se vrátí čáty z teplých krajin, kdy se vrátí manžel z restaurace a podobně. Šéf kanceláře doktor Zimmermann byl s naší prací spokojen. Jen profesor Weber ho popuzoval, neboť mírně zadrhával a do telefonu se hlásil Weber. Profesor Schuster ho přiváděl k doufalství, neboť ve všech svých výkladech operoval s myší polní. Tak třeba slon africký byl těžký jako 30 000 myší, lasička byla 1,5x rychlejší než myš a truskuny lesní páchlo 4x pronikavěji než trus myší. Tázala se ho jedna dáma, jak jedovatá je muchomůrka zelená. Jeho odpověď byla neuvěřitelně názorná. Hlavní jed muchomůrky zelené, takzvaný amanitin, je tak prudce jedovatý, že množství, které bychom nabrali na špičku nože, usmrtilo by 100 000 myší, které seřazeny za sebou utvořily by řadu 18 km dlouhou, podle níž bychom si vykračovali 4,5 hodiny vojenským krokem. Vzpomínka profesora Houtka je prvním svědectvím o využití myši jako operátorů počítačové techniky. Je už jen drobným detailem, že k oblíbeným svačinám v Zimmermannově stanu patřil zavináč. Pro spojení se zahraničím zakoupil pak Zimmermann Morzeův bezdrátový telegraf a zavedením jeho systému tečka čárka přešel v komunikační technice jako první na světě na dvojkovou soustavu. V chladném podzimu roku 1914 napadly Zimmermannův informační systém viry. Zavirováním tří profesorů a jejich odchodem do domácího ošetřování přišel pak Zimmermann o všechna data z oblasti biologie, železniční dopravy a zemědělství. Antivirový program krčních výtěrů byl účinný jen částečně. A tak například soubor železničních informací se v důsledku úmrtí příslušného profesora už nikdy nepodařilo obnovit. Vypuknutím první světové války Zimmermannova stopa, jak známo, z moderních dějin mizí. Ale jsme rádi, že myšlenky Jary Zimmermanna vstaly po půl století znovu z popela pod názvem Internet. Děkuji vám za pozornost. Ve hře Afrika složil Jara Zimmermann velký hold Josefu Václavu Sládkovi. Toho si totiž ze všech českých básníků vážil nejvíce. A to i přesto, že mu Sládek jako dlouholetý redaktor časopisu Lumír vytrvale vracel všechny jeho básnické pokusy. Nelze se tomu divit, Sládkovu natyrelu byla Zimmermannova poezie velmi blízká, dokonce tak blízká, že právě to bránilo Sládkovi tyto verše tisknout. Vezměme například úryvek ze Sládkovy básně Domov. Domove, domove, drahý a jediný, nejdražší, nejsladší nad světa končiny. Jinde jsou krásnější, jinde jsou šťastnější, ale ty snad všechny vlasti mi milejší. A teď si představte, jak by se v Lumíru vedle sebe snášeli Sládkův domov a Zimmermannova cizina. Cizino, cizino, drahá a vzdálená, jak je mi těsná ta domácí harena. Jinde jsou krásnější, jinde jsou šťastnější. Například v Japonsku poznal jsem dvě gejši. Osobnímu setkání obou básníků, které pak přerostlo v přátelství na celý život, došlo na poště ve Zbiroze. Zimmermann totiž v básníkově rodišti krátký čas působil jako poštmistr. Je otázka, zda se octl na tomto místě náhodou, nebo proto, aby byl svému idolu na blízku.
Ale to teď není důležité. Podstatné je, že Sládek jednoho srpnového dne potřeboval poslat ze svého letního bytu báseň do zářijového čísla Průmíru. Termín dodání do tiskárny, tak říkají, zhořel. A proto se Sládek rozhodl podat verše jako telegram. Byla to shodou okolností jedna z jeho nejkrásnějších básní Lesní studánka. Představme si tu situaci. Josef Václav Sládek přichází na poštu. Promiňte, že se na vás pořád dívám. Vy jste Josefu Václavu Sládkovi neuvěřitelně podobný. Nemáte náhodou v rodině nějakou příbuzenskou vazbu na Sládka? Třeba o tom ani nevíte? Nic. Omlouvám se. Tak znovu. Představme si tu situaci. Josef Václav Sládek přichází na poštu a diktuje do okénka čarovná slova o křišťálové studánce, kde nejhlubší je les, kde roste tmavé kapradí a vůkol rudý vřes. A Cimrmanův rozechvělý ukazováček všechnu tu krásu převádí do teček a čárek. Avšak ve chvíli, kdy Sládek diktuje závěrečné čtyřverší, telegrafistova ruka se náhle zarazí. Báseň, která se v budoucnu stane neodmyslitelnou součástí všech českých čítanek, uzavřel totiž autor dnes již neznámými slovy. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho jest, tu starý vodník s rusalkou chce do studánky vlézt. To snad ne, mistře, zvolal tehdy Cimrman. Taková krása přece nemůže skončit tak pokleslou erotikou. Myslíte, znejistil básník? A jak byste to chtěl ukončit? Cimrman se zamyslel a v této své hvězdné vteřině zúročil schopnost dokonalého Sládkova epigona tím, že vyslovil onen slavný magický závěr básně. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho jest, i nebesa, i studánka jsou plny zlatých hvězd. Odešlete to, prosím, řekl dojatě Sládek. A oba básníci si přes poštovní přepážku potřásli svými geniálními pravicemi. Nyní, přátelé, dříve než se po přestávce občerstvíte, abyste se s námi potom mohli vydat do Afriky, rád bych se krátce zmínil o několika pozoruhodných momentech této cestovatelské hry, které by vám při povrchním sledování mohly uniknout. Nechci příliš prozrazovat, ale doporučuji vaší pozornosti třeba eleganci, s jakou se Cimrman přenesl přes problém, že domorodci mluví jinou řečí než čeští cestovatelé a že je tedy třeba všechno divákovi překládat. Nebýt tedy Cimrmanova geniálního zásahu, museli bychom všechno překládat, tak by pak hra trvala takových 7 až 8 hodin. Takhle se vejde to jedné hodiny. Druhým zajímavým momentem je odvážný krok, k němuž se autor odhodlal na nátlak herců své kočovné společnosti. Totiž s výjimkou herce Krátkého, který byl původním povoláním komický mistr, se herci, kteří hráli černochy, odmítali mazat se zemi a černou tělkou, protože pak z venkovských štací, kde neměli možnost se osprchovat, odjížděli vlakem doslova jako černí pasažéři. No, opravdu můžete mluvit o štěstí, že se nám podařilo nalézt hru Afrika. Jinak bychom totiž museli uvést jiné cestovatelské a exotické Cimrmanovo drama, totiž opeřeného hada. Toto dílo napsal mladý Cimrman za svého pobytu mezi severoamerickými Indiány. Hru určil přímo ochotnickému kroužku kmene Huronů, známého svým hypertrofickým smíchem. Cimrman zřejmě počítal s tím, že Huronu stačí i slabší vtip, aby reagovali.
A jen tak si lze vysvětlit, že opeřeného hada, pro nás téměř nestravitelného, Indiáni, jak Cimerman vzpomíná, doslova sežrali. O obtížnosti této hry pro evropské vnímání lecos napoví už osoby a obsazení. Tak kmenového náčelníka opeřeného hada hrál. Seskočil z rudé skály a vyrazil si dech. Dívku tančila jako blázen až do bílého rána, hrála, lovila veverky v korunách stromů. Jejího chlapce skákal přes oheň, až si propálil mokasíny. Představoval, kouřil dýmku míru, ačkoliv nebyl v radě starší. No, pro ilustraci si přečteme kratičkou pasáž z opeřeného hada, a to část třetího obrazu, kdy tančila jako blázen až do bílého rána a skákal přes oheň, až si propálil mokasíny. Na nátlak tetu si neměl rozněvat. Přicházejí k opeřenému hadovi. Party jsme rozdělili takto. Skákal přes oheň, až si propálil mokasíny, inženýr Rumlena, opeřený had doktor Pence a tančil jako blázen až do bílého rána profesor Čepelka. Opeřený hade, tady skákal přes oheň, až si propálil mokasíny, mi řekl, že by se mnou chtěl žít v jednom stanu. Milá tančila jako blázen až do bílého rána. Nedivím se, že skákal přes oheň, až si propálil mokasíny, zahořel k tobě plamenem, kterým dříve či později vzplane každý. Ale není radno činit ukvapená rozhodnutí. Opeřený hade, bůvolí kůže na stan mám. Prodal mi je ten, který krade. Milý skákale přes oheň, až si propálil mokasíny. Manželství není jen otázkou bůvolých kůží. Víš jistě, že hodláš žít stančile jako blázen až do bílého rána. Ano. Ještě jsem neskončil. Víš jistě, že chceš žít stančile jako blázen až do bílého rána až do konce života. Ano. A co když se ti po roce, po dvou, zalíbí třeba nerada se mije? Nerada se mije, bych v jednom stanu žít nechtěl. To věřím. Ale co třeba hladila sviště proti srsti? Ta je přece krásná. Je opeřený hade, ale nesnesl bych se s její matkou, ječela až padalo listí. A co o tom, milá, tančila jako blázen až do bílého rána, soudí tvůj otec a můj švagr, tetu sis neměl rozhněvat. Tetu sis neměl rozhněvat, máme ho skákala přes oheň, až si propálil mokasíny rád. A co by o tom asi soudila tvá dobrá matka, vydloubla strýci oko, kdyby žila? Myslím, že vydloubla strýci oko by také souhlasila, kdyby žila. Dobrá, leč vyčkejte se sňatkem do úplňku, až s nákladem svatebních voných mastí připlave po velké řece vlčí lejno. Milé dámy, milí pánové,
Vážení pánové mecenáši naší výpravy do nitra černého světadílu. V této slavnostní chvíli, kdy se zde na Letenské pláni loučíme s naší otčinou, chtěl bych vám poděkovat za cenné české výrobky, které nám budou platidlem ve směnném obchodu s divochy. Děkuji jmenovitě majiteli pouťových atrakcí panu Kočkovi za krásné zábavné předměty. Dále děkuji zde přítomnému panu Benediktu Šrolovi z Broumova za skvělé bavlněné látky. Nemalý dík patří rovněž zde přítomnému panu továrníku Šajnostovi ze Solo Sušice za bednu spolehlivých nevlhnoucích zápalek. A hle, tamto vidím paní Karolinu Světlou Mužákovou, rozenou Rotovou, jejíž tatínek pan Vincenc Josef Rot daroval naší výpravě takovéto tři bedny hřebíků. A na závěr dovětek. Někteří se našemu podniku vysmívali, jako například praští Němci. Někteří nám dokonce házali klacky pod nohy, jako cestovatel Vojta Náprstek, vlastním jménem Fingerhut. A přesto se našel mecenáš, který celou expedici financuje a který se dokonce rozhodl sdílet s námi slasti i strasti naší cesty. Je to velký český nižší šlechtic, baron Ludvík Uvalský von Uvaly u Prahy. Přátelé, já nemiluji velké řeči. Moje řeč bude prťavá. Já rád dal na tuhle avantýru peníze, poněvadž já nemám hluboko do trezoru. My teď vyletíme do povětří a celý svět bude koukat, co zase Češi jednou provedli. My víme, co děláme. Český národ je prosíravý. A jak říká zde přítomný Josef Václav Sládek, on to samozřejmě říká ve verších. Já to řeknu po svém. Proč smrdět doma, když můžeme do luftu? Nazar. Děkuji panu baronovi von Uvaly u Prahy a duchovním pastýřem naší výpravy je bratr Cyril Metoděj. Otec. Pardon, otec Cyril Metoděj. Také ale, jeho... Ale bratr také. A tak. Bratr Cyril a otec Metoděj. Dovol, doktore Žábo, já to řeknu sám. Bratr, otec Cyril Metoděj. Ano, také jeho poprosím o pár slov, ale skutečně stručně, bratře, otče Cyrile Metoději, ať nezmeškáme příznivý vítr. Ano, ano, příznivý vítr, to je to, co si každý z nás ve svém životě přeje. Ale co to je příznivý vítr? A co to je vítr nepříznivý? Často děkujeme osudu, že nás zavál správným směrem, ale pak přijde chvíle prozření a my zjišťujeme, že vítr, který se nám zdal příznivý, byl ve skutečnosti nepříznivý. Děkuji, bratru. A ještě s jednou věcí bych se rád svěřil. Nikdo z nás, kteří jsme na palubě tohoto vzdušného korábu, nemá jistotu, že se z této plavby vrátí. Je tu však jeden člověk, který má jistotu, že se z této plavby nevrátí. Rozhlížím se okolo sebe a nevidím ho. No jak bych ho také mohl vidět, když jsem to já sám? Zůstanu totiž mezi mouřeníny jako misionář. Když už stojí tato výprava, tak nekřesťanské peníze, ať má aspoň křesťanský cíl. Ano. Tak
Děkuju. Děkuju bratru, otci Cyrilovi. Neděkuji, doktore Žábo. Pro nás františkány je taková misie radostí. Ano. Takže s Cyrilem jste se už rozloučili definitivně. Už ho nikdy neuvidíte ani neuslyšíte. A o poslední slovo prosím našeho pilota, strojníka a kapitána Bohuslava Puchmajera. Tak já bych řekl takhle. Těleso vzducholodi je klasika plněná vodíkem. Motor je čtyrtakt, 12válec, takže vál větrem chlazený, spodem šťouchaný, takže válců máme dost, čili kdyby jeden kiksnul, tak to prakticky nepoznáme, protože to klidně poběží na 11válců. Můžu samozřejmě kiksnout i 2, pak by to běželo na 10válců. A můžou kiksnout i 3, i 4. Ano, a tak dále, a tak dále. Ovšem upozorňuju, že kdyby jich kikslo 11, tak to ať se na mě nikdo nezlobí, to ten jeden válec prostě neutáhne. To po mně nikdo nemůže chtít, abych já s tou vzducholodí letěl na 1válec. Ale to jsme si nedomluvili, to si ten krám říte sami. To po tobě nikdo nechce. Přece nepoletíme na 1válec, že? To bych prosil. Protože ten 1válec bude mít co dělat jenom s tím, aby pohyboval těma 11 mrtvejma válcema. No, mohlo by se v krajním případě stát, že by kyslo všech 12 válců? Tohle to já nemám. Ale, Bohouško, pán se jenom ptá, víš, jenom jako kdyby. Pán to nemyslí ve zlém, víte, pane. On chce jenom vědět, jestli by se to teoreticky nemohlo stát. Samo sebou, že by se to teoreticky mohlo stát. Teoreticky. Ale ne u mýho stroje. Ne u jeho stroje. Teď k nahození motoru. My ho z úsporných důvodů nahodíme, až když vítr bude foukat jiným směrem, než my chceme letět. Jinak plachtíme bezmotorově po větru. Ano, tak děkuji. A děkuji také vám všem, kteří jste se s námi přišli rozloučit. A doufáme, že se všichni zase ve zdraví shledáme. Ano, moji bratři doufají ve shledání, ale já naopak doufám, že už vás nikdy neuvidím. Neboť, jak už jsem prve řekl, zůstanu... A teď uvolněte lana a zvolíme naše vzduchoplavecké kam? Nahoru! Kam? Nahoru! Kam? Nahoru! Žábo, jak jsou ti lidé dole, všichni maličcí, ano, takhle ano. Nějak nás asi vidí Bůh. I to naše Národní muzeum je tak malé, až mám strach, že se do něho všechny trofeje, které z Afriky přivezeme, nevejdou. Nejsou to Běchovice? No jo, jsou. Vidíte můj domek? Kde? No tamhle. Červená střecha, dvorek a na něm příbouda. Ale Bohouško, tak vypadají všechny. No jo, ale u dveří mýho domku se něco leskne, no to vidíte. Ano. Ano, ano, něco kovového. Tak to jsou řídítka toho kola. Jakýho kola? No toho našeho. Co jsem ho měl naložit, aby jsme mohli podnikat krátký a rychlý výjížďky do afrického okolí. Tak s tím je utrum, pánové. Škoda. Na krátké, rychlé výšky do afrického okolí jsem se těšil. Nemůžu myslet na všechno. Pane barone von Úvaly u Prahy, právě přelétáme Úvaly u Prahy. Ano, ano. Vidím váš zámeček a z parku nám volávají. Vypadá to, že se všichni Úvalané seběli, aby se s vámi rozloučili. Je jich celá horda. To není žádná horda, to je moje rodina. Manželka, tchán, tchyně. Bratři, sestry, strýcové, tety, moje děti, jejich děti. Šťastnou cestu, muži! Šťastnou cestu, děti! Tatínku, přivezeš kamříko a blíčko! Přivezu, drobátka moje, ženuško, tatínku, maminko a všichni ostatní,
Naschledanou! Jak je krásné mít svou rodinu takhle hluboko pod sebou. Bohem, moji drazí, dlouho se neuvidíme. Alespoň doufám. Bylo by libo trochu hudby z mého gramofonu, panstvo. Teď už vám to můžu prosradit. Víte, proč já vám nastrkal peníze do téhle bláznivý luftrajze? Abych si od nich potfrknul. Nelíbí se mi, že letíme na východ. Poslyšte, doktore Žábo. Já jsem znal nějakého inženýra Půlče. Nejste vy jeho otec? Ne, můj syn je taky Žába. Taky. Otec Žába, dítě Žába. To jsou dneska věci. Bohoušku, pořád letíme na východ. Není čas nahodit motor a zamířit na jih. Klid, doktore. Pořád stoupáme a nahoře by měl foukat severák. A teď bych vám, přátelé, spustil jednu lahůdku od Fridricha Smetany. Zpívá to smíchaný pěvecký sbor Hlahol. Později, pane barone, později. Pojďte, přátelé, uděláme si briefing. No, už mi taky vyhládlo. Tak já přinesu pánev a natlakuju vařič. Ale Boušku, briefing není jídlo. To je označení, kterého užíval můj britský kolega Livingstone pro krátkou a stručnou poradu. Dovol, doktore Žábo, abych úvodem našeho briefingu předeslal několik slov. Přátelé, všichni jistě cítíme, že jsou věci mezi nebem a zemí, které člověk pouhým rozumem není s to pojmou. To jsem ti chtěl říct, Cyrile Metoději. Ty nejsi briefingový typ. Čili, pokud bude briefing, ty mlč, ano? Tak. Přátelé, stručně, neboli briefly. Zanedlouho se ocneme mezi lidožravci. Jak se k ním chovat? Tak především je třeba zjistit, v kterou denní dobu lidožrout obědvá. A jednáme s ním zásadně po jídle. Nikdy na lačno. A také dávat si pozor na jazyk. Vyvarovat se takových těch hloupých úsloví, jako že je někdo pečenej, vařenej, nebo... Ale že je někdo nemastný, neslaný, to by se snad dalo použít, ne? To by je od té konzumace spíš odradilo. Stále máme briefing. Nebo říct před nima, kdyby ses rozkrájel. To by byl taky pěkný šrumec, co? Jistě. Takové řeči je mohou jenom rozdráždit. Hezká česká fráze je taky stojíš jako zařezaný. Ještě to tak. Takové řeči už stály řadu cestovatelů život. Doktore Žábo, až bude po briefingu, řekneš mi. Já mám něco na srdci. Ano. Dále. Uvaluji embargo na obchodování. Pokud budeme obchodovat s lidožravci, tak uvolují embargo na hrnce, nože, kvedlačky a sirky. A co struhadla? Ne. Nebo mlejnek na maso? V žádném případě, to jsou nápady taky. Tak má někdo ještě nějaký dotaz? Pokud ne, končím briefing. Tak. Evangelium svatého Matouše se praví. Zasaď dobrý strom, jeho ovoce bude dobré. Zasaď špatný strom, jeho ovoce bude špatné. A já se táži, co je mým posláním na této cestě? Zasadit strom. Je už po briefingu, doktore Žáb. A já se táži, je správné, abych já, sadař boží, zahajoval svou misijní činnost v zahradě Ďáblově? Cyrile, prosím tě, co chceš říct? Jestli musíme zrovna mezi lidožravcem, mě by se líp misionařilo mezi normálníma černochama. To je možné, ale mecenáš naší výpravy na lidožravcích trvá, víte, pane barone. Ano, já chci nebezpečí.
Když už jsem od rodiny, ať si ušiju adrenalin. Já o tom potom vydám knihu Český barón mezi lidožravci. Bohoušku, mapa mi říká, že bychom měli trochu opravit kurz. My teď míříme někam k Turecku. Tak já to nahodím. Tady je startovací lano. Je to lano trojmužný. Tak za to vemte, až dám povel, tak pořádně zaberete. Jo a helejte, jestli si chcete něco říct, tak radši teď, než to naskočí, protože pak už se nedomluvíte. Tak, přátelé, dokud se slyšíme, chce někdo něco, kromě bratra Cyrila? Chce někdo něco důležitého říci, pan baron? No, já bych možná... A z jakého oboru by to mělo být? To je jedno, hlavně, aby to bylo něco důležitého. Důležitého říkáte? No, tak jestli nic nemáte... No, počkejte, nespěchejte, to nejde takhle zofort. Jo, už vím. Říkal jsem vám, že baron Ringhofer má telefon. Tak Bohoušku, můžeme. To je šikovná věcička. On má natažený dráty ze Smíchova až do Štiřína. Moment. Otvírám přívod paliva. Nacucávám karburátor. Uvolňuju škrtící klapku. A pozor. Start. Jsem taky uvažoval, že si pořídím takovej telefon. Je studenej, takže znovu nacucávám. A pozor, start! Teď je nejen studenej, ale asi přechlastanej. Takže nenacucávám. Pozor, start! Ale pak jsem si řekl, jaký strašný peníze by mě to stálo, kdyby každý z té mý obrovský rodiny někam telefonoval. Tak moment, puste to. Čím by to mohlo být? Palivo tam jde, jinak by se to nepřechlastalo. Klínovej řemen neprokluzuje, to by to ani neblaflo. Bohoušku, stále letíme na Turecko. Otázka je, jestli ten švuňk byl dost silný. Ono 12 válců je 12 válců. Pořád nás to nese nesprávným směrem. Ale taky by to mohlo být slabou jiskrou. Podívej, Bohoušku. Kdyby se nám taková věc stala s automobilem, tak ty se můžeš posadit do škarpy a třeba hodinku nad tím špekulovat, protože ten automobil stojí. Tady, zatímco ty uvažuješ, ta vzducholoď letí. Yeah. To magneto asi hází slabou jiskru. Ten vítr, víš, jí unáší stále dál a dál jiným směrem, než kam my chceme. To bude tou slabou jiskrou. Já nevím, Bohuško, jestli mě vnímáš. Ale vnímám, to víš, že tě vnímám. Ale čím víc mi do toho budeš kecat, tím díl ta oprava potrvá. No prosím, Turecko, co jsem říkal? Turecko, jediná příležitost k misijní práci. Turci, zahoďte Korán, čtěte Bibli, je obrázková. Nechtějí. Tak jsem sešteloval to magneto a zkusíme to znovu. Jo, a hlejte se, jestli si chcete něco říct, tak radši teď, než to naskočí, protože pak už se nedomluvíte. Říkal jsem vám, že baron Ringhofer má telefon. Říkal, pane barone, tak Bohoušku, můžeme. Pánové, připravte se. Pozor, start!
tady rozbije na tábor. Tady je ale teploučko. Mohli bychom se chvíli opalovat a pustit si k tomu z gramofonu ten smíchaný tvůr hlahol. Opalovat se můžeme, pane barone, ale obávám se, že na hlahol není ta pravá chvíle. Lidožravci si našeho příletu určitě všimli. Pojďte, uděláme si briefing. No. Tak, pánové, octli jsme se přímo v nitru Černé Afriky, proslavené cestami velikého Livingstona. Ten tu nalezl svůj druhý domov. O zdejších domorodcích řekl, mám je rád jako své vlastní děti. V těchto místech se hovoří jazykem Babaru. Tomuto jazyku se tady Cyril kvůli své misijní práci naučil, takže tlumočníka máme. Já jsem si taky pár užitečných věd z učebnice vypsal. Víte, jak se babarujsky řekne někteří cestovatelé? No, to je užitečné, to bychom mohli znát. Nabřholup. Nabřholup. No. Bylo tam napsáno, zimnicí onemocněli i někteří cestovatelé. Závorka nabřholup. No, tak to asi bylo míněno jinak. Bohužku. Ovšem, několik těch opravdu základních frází bychom znát měli. Cyrile, jak se řekne třeba dobrý den? Vata paňumba. Vata paňumba? Vata paňumba? Ano, výborně. A když chcete pozdravit zvlášť srdečně, tak zopakujete druhé slovo. Vata paňumba ňumba. Vata paňumba ňumba. Ano, výborně. A jak se řekne s Bohem? Tak oni Bohu mají hodně, čili neříkají s Bohem, ale s Bohama. A to se řekne ašamodla. Ašamodla? Ano, i výslovnost máte dobrou. No a po těchto těch úvodních pozdravech oni budou chtít vědět, s kým mají jednat. Čili, jak se řekne, toto je náš náčelník. Hi och kondom. A jak jsou ty lidožravci tady ozbrojení? Mají pušky třeba? Ne, pušky sem nedorazily, mají ano, nože mají, nebo oštěpy. Cyrile, ne? Jak se řekne, když mě nezabijete, dostanete dary? No, pane doktore, podmiňovací věty. Ty oni vůbec neznají. Oni to vyjádří souřadnými větami. Něco jako v českých příslovích. Tam také neříkáme, když budeš v mládí lenošit, budeš muset na stará kolena žebrat. Řekneme prostě mladí ležáci, staří žebráci. Bratře, otče, blbče, jdi do háje s žebrákama a ležákama. Řekni jim, že když mě nepodříznou, dostanou dary. To by se možná nejstručněji dalo vyjádřit nepodřízneš, zbohatneš. Tak už to vyjádři. Njum kherva albachra kho. Akhavaj, akhavaj. Ukažte, ukažte, chtějí ukázat dary asi. Ano, tak podívejte se, co jsme pro vás přivezli. Tak tohle je pro tebe. A tohle to bude pro tebe. Jsou pojídla, je to dobrý. Zkuste si, takhle. Zeptej se jich, jak se jmenují. Hola, hola. Uma karta, kho. Oko. Lele. Lele. Ty, Uku a Lele. Když vy nám pomůžete, dáme vám hřebíky. Vu halafa nu dolo kikuri. A pestré látky. Uavofara. Ujaja kondom. Poradí se s náčelníkem. Pánové, naše první setkání s lidožravci to bylo fiasko. Zatímco jeden má muž pod krkem, druhý vykládá o souřadných větách a ostatní se opalují. Doktore, jak víte, já jsem prosíravý, ale oni přišli jako vyšší.
chyba byla, že děláme briefing mezi lidožravci a nikdo z nás nemá zbraň. Hlejte, a vám nebylo divný, že jsou bílí? Že to nejsou černoši? Ano, je to velká vzácnost. Už Livingstone se o nich zmiňuje, ale nikdy je neviděl. Neviděl. Ano, znal je pouze z doslechu. Takže to nejsou černoši? Jsou to černoši, ale jsou to černoši albíni. Tam-tam-ua! Tam-tam-ua! Šurum, šurum, kondom, k. Říkají, že přivezli náčelníka. Och, kondom, papula má zdrak. Jejich náčelník se jmenuje Líná huba. Ucho, bacha, tabuk. Ale nerad to slyší. Bacha, papula má zdrak, bala, pecha, nudak. Tak mu neříkají Líná huba, ale holé neštěstí. Já jim řeknu, že náš náčelník je tady doktor Žába, ne? Och, kondom, šaman kváš. Ty, Cyrile, řekni jim, že takovouhle dlouhavou debatou přes tlumočníka bychom tu strávili léta. Zeptej se jich, jestli se nechtějí naučit česky. Gumáček, oblábolak. Brrrr. Ne, naopak, chtějí. Brr znamená ano. Výborně, no tak se do toho dej, Cyrile. My se zatím pokusíme najít pramen Nilu. Pojďte, pánu. No, už bych se konečně taky potřeboval opláchnout. Smrdím jako oposum. Co je to oposum? Ale to je zvíře, které smrdí jako já. Tak, mládenci, nejdřív si probereme vyňatá slova po b. Opakujte po mně. Mel do blábolak. By býti obyčej. By býti obyčej. Bystrý byli na kobila. Bystrý byli na kobila. Tak co, lidožravci, jak jste daleko s výukou češtiny? Ahoj, kluci. Jaká byla voda? Vy dobře umyli mídlem hmyz, myš, hlemíš, myslivec, lipomyš. No teda, klobouk dolů, vy mluvíte česky jako když pičem mrská. No jo, to se tady Cyril vycechnoval. Mimochodem, kde je? Cyril odešel. A kdy se vrátí? Až se jaro vrátí, o, to bude ráj. Zelenat se bude celý širý kraj. Luka budou vonět, stromy budou kvést a skřivánek vzhůru do nebe se nést. Josef Václav Sládek. Prima, kluci, prima. Cyril je dobrý učitel, ale pořád jste mi neřekli, kde je. Cyril není. A kde je? Cyril není. On byl dobrý. Moc dobrý učitel. Ježíš, oni ho snad snědli. Naučil česky, nebyl potřeba už. No jo, oni ho sežrali. Byla velká přestávka. Tak jste si ho dali k svačině, co? On řekl, chovejte se tu slušně, nezlobte, já jdu na lov. No na lov, to mi spad kámen ze srdce. No počkejte, počkejte, já bych jim nevěřil. Kam odešel na ten lov? Do lovišť. Pomyslej do věčných lovišť. Ale klid, klid, já to vyšetřím. Kanibalové, já vás nepodesírám, ale kde jsou ty loviště? V lese. Kterým lese? V hlubokým lese. Znáš cestu? No tak znáš nebo neznáš? Znám. Křišťálovou studán, kde nejhlubší je les. Tam roste tmavé kapradí a vůkol rudý vřes. Dobře, dobře, ale kterým směrem to je?
Tam nebo tam? Tam ptáci laně chodí pít. Pod javorový kmen. Ti ptáci za dne bílého, ty laně v noci je. Mein Gott, ukáže mi někdo, kam odešel váš učitel, když skončila hodina? Když usnou lesy hluboké a kolem ticho jest, i nebesa, i studánka jsou plny zlatých hvězd. Josef Václav Sádek, to je co? Podívej se, sláva Bohu, Cyrile, ty jsi nám dal. Co se ti stalo s rukou? Nic, jenom ji opatrně držím, aby mi nespadl. Vidíte ho? Vidíte ho? Já teda nevidím nic. Vidíte ho? Já taky ne. No ano, to je na něm právě to úžasné. Počkej, ukáž. Tady nic ale nemáš. No prosím tě, teď ho vyplašil. A je pryč. To byl chameleon, ty trdlo. Víš, jaký by to byl krásný živý exponát do našeho muzea? No to jo, neviditelný exponát. A víte, kde jsem ho našel? Vyhříval se na takovém bílém kameni. A na bílém kameni byl vidět? No ano, on totiž spal, zdálo se mu, že se vyhřívá v trávě, a tak byl zelený. Tak, jelikož teď umíme česky, položí vám náčelní holé neštěstí několik otázek. První otázka, které my říkáme zdvořilostní. Co tady chcete? Tak. Přiletěli jsme sem studovat život vás primitivů. A také, abychom doplnili sbírky našeho Národního muzea. Chybí nám například lev, že? Představte si, máme ho v národním znaku a nemáme ho v Národním muzeu. Druhá otázka. Co je muzeum? Muzeum. Měl byste jim to vysvětlit, pane barone? To bys nepochopil. Třetí otázka. Co dáš za lva? Tak, pro tebe, náčelníku, mám vzácný osobní dárek. Vybral jsem ho kvůli tvému jménu, aby ti už nikdo nemohl říkat Líná Hubo. Je to mluvící, rozvinovací a zavinovací jazyk. Zkus si ho. A co to je tohleto? Tadyhle do té trubičky foukně. To se mi líbí. To si potom užijete u táboráku. A teď pojďte, uděláme dohodu. Vy nám pomůžete ulovit dva a my vám těm darům, co jsme vám dali, ještě nějaké přidáme. Vy jste nám dali nějaké dary? No ano, tak tady píšťalky a frkačku to nepočítám, to bylo na důkaz přátelství, ale dali jsme vám přece hřebíky a ostré látky. Ty vidíš nějaké látky? Ne. Ty vidíš nějaké hřebíky? Ne. Ty líná hubo, poslouchej. Hala makrafa, koko. Ty holé neštěstí, poslouchej. Tady přece jsou barevné látky od Šrola a pod nimi bedna hřebíků od Karolíny Světlé. Od Karolíny Světlé. Ano. Kříž u potoka. Černý Petříček. Dobře, hoši, dobře. Dobře. Dobré, že umíte, špatné, že lžete. My lžeme rádi. Kdo lže, ten krade. My krademe rádi. Lidožravci, když vy nám budete lhát, tak my vám nebudeme věřit. A když vám nebudeme věřit, nemůžeme s vámi uzavřít žádnou dohodu. My s váma nebudeme uzavírat žádné dohody, my vás budeme sníst. Sníme, náčelníku. Jo, dokonalé sloveso. My vás sníme. A všechno, co po vás zbyde... Pozor! Zbude. Všechno, co po vás bude, si necháme. Ano, správně. Prosím tě, jaký pak správně? No já myslím mluvnicky. Jo, mluvnicky, jo. Prosím tě. Doktore, to je holý neštěstí.
Já nevím, jak je ten váš Livingstone mohl milovat jako vlastní děti. Vlastní děti, jo. To musel mít hranoma pěkný zpratky. Co pak zpratky? Ale jí melí. Všimli jste si, co se letos urodilo jmelí? Strašně. V korunách stromů to vypadá jako nějaká orlí hnízda. A víte, že jmelí je cizopasník? Jděte. No jo, my na to chodíme se synem. Každý Vánoce. A co je pravdy na tom, že přináší štěstí? No jistě, jinak by to lidé nekupovali. No jak vy to trháte? No tak syn vždycky vyleze na strom s pilkou a já čekám tady dole. A jak se dorozumíváte? No tak já na něj vždycky ze zdola takhle nahoru zavolám. Házej! Tak, přátelé. Jmení je sice pěkná věc, ale jsou důležitější věci. Náčelníku holé neštěstí. Váš národní zvyk jíst své obchodní partnery je nám dobře znám. Ale ty nebereš v úvahu jednu věc. Tu věc já mám na rameni. A to já teď ze svého ramene sejmu, abys poznal, co umí. Vidíš tam nahoře toho velikého supa, jak nad námi hladově krouží? Vidím, to je vometák. Jak vidí cestovatele, tak tady vartuje a čeká, že mu necháme zbytky. Tak na toho supa já teď zamířím a ty se pozorně dívej. Podejte mi to. Tohle nám tu teď nad Afrikou lítá, jo? Výjimečně, náčelníku, výjimečně. To se hned tak někomu nepodaří, takovou věc sestřelit. Co říkáte, pane barone? Já neříkám nic, já jenom sírám. Podívejte, co měla ta potvora v břiše. A jak se to vůbec jmenuje, tenhle ten pták? Hovado. Hovado. Koukám, že hovado má jenom jedno křídlo. Ale jinak, přátelé, jinak to bylo. Vzpomínáš si, Puchmajere, když jsme byli ještě ve vzduchu, jak jsi říkal, kde já mám tu brašnu s nářadí? Nic takového jsem neříkal. Ale říkal. Ty máš něco s vokem? A to jsme si právě nevšimli, že jí ukradl ten zub. Jaký zub? Zub vometák. Ano, Bohoušku, ano. On ti tu brašnu odnesl a já jsem mu ji teď ustřelil od zobáku. To je dobré vysvětlení pro tu věc. Tak teď to bude trochu složitější. Teď bych to viděl tak, že ta kulka nejen ustřelila tomu vometákovi tu brašnu od zobáku, ale zřejmě ho i smrtelně zranila. No ano, a protože ta brašna byla těžší než zub, dopadla dřív, co? Tím se to všechno vysvětlilo a už bych o tom nemluvil. Ten váš bouchací oštěp je dobrá věc, ale nás mnoho a vás málo. To budete koukat. Jestli nás málo, já jdu probudit náš kmen. On má něco s očima.
co tomu říkáte, divoši? Kolik jich tam je? 20 basů, 20 tenorů, 16 altů a 32 sopránů. Ty jsou nejnebezpečnější. Lele, a teď dávejte zase pozor vy. Jste přišli ke gramofonu, holomci. Jeden dobrý ruský cestovatel, kterého jsme snědli, nám tu nechal různé pěkné věci za to, že ho nesníme. A mě dal hodinky za to, že ho nesníme. Ten by se rozkrájel za to, že ho nesníme. Milí kanibalové, sníst člověka je velký hřích. Bůh všechno vidí a hříšníky potrestá. Který Bůh? Který Bůh? Máme jen jednoho Boha. Mají jen jednoho Boha? Jenom jednoho. To my jich máme. Bůh ohně, Bůh pitné vody, Bůh užitkové vody. Bůh koření, Bůh proti pálení žáhy, Bůh proti mouchám CC, Bůh proti kašli, Bůh, abychom měli děti, Bůh, abychom neměli děti. Vidíte, a tohle všechno u nás řídí jeden Bůh. To nemůže stačit, jeden Bůh. Ty, Cyrile, takhle se s nima nedomluvíme. Hele, my se půjdeme zase smočit do Nilu a ty je zatím obrať na křesťanskou víru. Pojďte. Tak, mládenci, probereme si desatero božích přikázání. Opakujte po mně, první přikázání zní, v jednoho Boha věřiti budeš. V jednoho Boha věřiti budeš. Druhé přikázání. Nazdar, lidožravci. Tak co, jak vám jde katechismus? Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Až na věky. Jaká byla voda? Skvělá. Kde je Cyril? Cyril není. Kam šel? Cyril odešel do lovišť. Ano, a už tam zase našel svého chameleona. A dal jsem mu krásné jméno. Zmizík. To je hezké, ne? Už se na mě zvykl, sám i skočil na ruku. Daj se posaď, Zmizíčku, tak, a hezky čekej. Vidíte, jak hned chytil barvu té látky? Ano, skutečně, dokonalé mimikry. Že? Můžu si ho podrbat pod bradičkou? No můžeš, ale drbeš ho pod zadečkem. A... jak se ti misionařilo, Cyrile? Dobře, podívejte. Kde se narodil Ježíšek? Betlémě. Kde v Betlémě? Na Seně. Co uděláme? Půjdem spolu do Betléma. Lulajda. Kolik máme božích přikázání? 11. Já jsem jim tam jedno přidal. Jak zní 11. přikázání? Nesežereš blížního svého. Výborně. Tak, a teď prakticky zahrajeme si všechno. Sníme, když to smíme. Ano, ano. Tak, banány jíme. Ano. Ořechy jíme. Ano.
Kachnu jíme. Ano! Kamaráda jíme. Ano! Ještěrku jíme. Ano! Žábu jíme. Ano! Doktora žábu jíme. Můj chameleon. Chameleon jíme. Ano, ano, chameleon jíme, ale mého zmizíka ne. Zmizíku, pojď dolů. Nemyslí si, že tě nevidím. Tak, a teď, když jsme obráceni na katolickou víru a víme, že vás nesmíme sníst, mohl bych si prohlédnout ten váš bouchací oštěp. Co říkáte, doktor? Jistě, je to opakovací kulovnice, ráže 757, vyrobená ve Strakonici. Ve Strakonici? Strakonický Duda, Josef Kajetán Tyl, český Budík. Buditel, vole! Ano, Buditel! A jak se s ním bouchá? No, tak podívej se. Teď je už náboj v komoře tady, že jo? Takže stačí jenom tady odjistit a tady stisknout. Ale pozor, teď nemačkat, to by bouchlo. A máte ještě jiný bouchací oštěp? Ne, jenom tenhle jeden. Mají jenom jeden! Jenom jeden, jenom jeden, jenom jeden! Měli jeden a nemají žádný. A jsme v Žiti. To ještě ne, to ještě ne. To nejde tak rychle. Nejdřív si vás uvaříme. Pak sníme. My pak dlouho trávíme. To nejde vynechávat. To byste nás připravili o to nejlepší. Parchanti proradný. To je co, podívejte se. Teď máme náladu na týho chameleona, prosím tě. Ale ne, zlomil jsem si ruku. No, to budou nejmíň 3 neděle v sádře. No tak pojď, já ti to ošetřím. S rukou si nedělej hlavu. Jestli je špatná, tak ji hodíme Vometákovi. Vometák je mrtvý. No tak Vometákovo bráchovi. Vidím, že se chystá oběd. Co pak bude dobrého? Ano, naše kuchyně je vyhlášená. My z vás neuděláme žádné blafy. Každý si může vybrat, na jaký způsob ho budeme podávat. Tady mám bohatý jídelník. Tak tohle například je zadělaný cestovatel s bruzinkovým terčem. Ano, a tohle. To je maso 3 barev. A tohle mi moc chutná. To je Angličan v županu. Mně asi něco uniklo. No to jo. Chtějí nás sežrat, ty tví novopečení katolíci. Na čem si ho uděláme? Na oleji nebo na sádle? Na čem bys nejradši byl? Naživu! No to ne, to nepřipadá v úvahu. Ale copak, to tady stojíte jako zařezaný. Žádné strachy, přátelé. Žádné úzkosti, žádné rozčilování. To by nebylo dobré, to vaše maso. Tu zkušenost my máme. Jeden cestovatel z Německa nám tu vysloveně zahořknul. To nebylo k jídlu, pamatujete? No jo, německý hořčák, to bylo hrozný. Lidožravci, přátelé naši, potom, co všechno jsme pro vás udělali, obdarovali vás, česky naučili, na křesťanskou víru obrátili. Ano, víra, víra, to je to slovo, které se snáší jako déšť na vyprahlou půdu našich duší. Cyrile, prosím tě, mlč, nebo se doopravdy naserou. Ale není briefing. Není briefing, ale mlč. Lidožravci, přátelé naši, které můj britský kolega, bezdětný doktor Livingstone, miloval jako své vlastní děti. To si neřek, že byl bezdětný. To je velké zklamání, kterého jsme se ve vaší krásné Africe dočkali. Jak smutně to říká, viď, náčelníku? Hrozně smutně. Ano, ano, ještě nezatápějte ukulele. Musíme je nejdřív rozveselit. A dáme si nějaké veselé příhody ze života. Uku, vyprávěj, jak ses chtěl oženit. No, to jsem přišel jednou k řece a koukám, na druhém břehu stojí holka. Volám na ní, pojď sem, vemu si tě za ženu. A ona povídá, pojď sem ty. A já říkám, já neumím plavat. A ona povídá, tak ahoj.
No, tak jsem se neoženil. No, a teď vypravuj ty lele, jak jsi chtěl oženit. No, přišel jsem jednou k řece a koukám, na druhém břehu stojí holka. Volám na ní, pojď sem, nemusí tě za ženu. A ona povídá, pojď sem ty? A já říkám, já neumím plavat. A ona povídá, já jo, a tak jsem se oženil. Já! No, a teď zase zkuste něco vy. Ať je veselo. Doktore, myslíte, že by je rozesmálo, jak si baron Ringhofer pořídil ten telefon? Nerozesmálo. Náčelníku, holé neštěstí. Já myslím... A doktore, co tohle? Ještě to. Náčelníku, holé neštěstí, já myslím, že nikomu z nás není v této situaci do smíchu. Jo, budeme jim tady dělat kašpary s kudlou pod krkem. Bratři, já bych tu zábavu tak jednoznačně neodmítal. Když už je náš konec nevyhnutelný, tak proč nevystoupat po tom nebeském žebříku s veselou myslí? Vždyť veselá mysl půl zdraví. Já ho zabiju. Ještě ne, ještě ho nechte. No, povídej dál. No, chtěl jsem říct, že by se ta naše závěrečná proměna z hostů v pohoštění měla odehrát ovzduší radostného odevzdání. Věřili byste, že se mi začalo stýskat po rodině? Žádné stýskání. Pokračujeme v programu. Maso musí být dobře předveselené a prošpimované. Buku, lele, dáme jim tu veselou hádanku. Ano, ano, ano. Budete hádat, co to znamená. Ano. Tak, víte, co to je? Nevíte. Ta semnice se rozhlíží, jestli venku neprší. Já! No, a teď zase zkuste něco vy, ať je veselo. Lele zatím zatopí pod kotlem. Bratři, neměli bychom se nechat zahambit. Třeba jim něco žertovného zaspívejme. Třeba píchni ho, řízni ho, pust mu krev. No, no, to je pěkná. No. To bychom se rádi naučili. To jsem zrovna nemyslel. Nechce to chytit, je to asi vlhký. My máme sirky, nechcete? Nechtěj! Sirky? Co to je? Tohle, když chcete oheň, tak je to razba. Ano. Razba. Takhle okolo ohýnku tančíte a hned je lepší nálada. No tak to je nějaký hudební nástroj, že? Ano, to je... Český národní hudební nástroj, solový, ze Sušice. Tak jako hudební nástroj by se to také dalo použít, ale já vám teď ukážu, jak stačí jediným škrtnutím dětem a blbcům. Sirky do ruky nepatřej. Nepatřej. Tak, no, to byl pěkný tanec. No, a teď co takhle dát nějakou básničku k lepšímu? Josef Václav Sládek, domove. Ano, domov, ta je krásná. Ano. To je pravda a bylo by to zároveň důstojné rozloučení s domovem. A to bude zase nějaký tanec, že? Domove, drahý a jediný, nejdražší, nejsladší, na světa končiny. Jinde jsou krásnější, jinde jsou šťastnější, ale ty snad všechny vlastiny milejší. Před mořem, za mořem, nenajdu takové, jako ty milený, český můj domove. Josef Václav Sládek. Vidíte, z básničky jste celý pryč, a kdyby ty Josef Václav Sládek s námi byl, tak byste ho snědli. Josefa Václava Sládka by jsme nesnědli, toho by jsme na nosítkách nosili, v bavlně chovali a z jídla by dostal tu největší flákotu. Já jsem chtěl, aby jel Sládek s námi. Říkal jsem mu Pepiku,
Nechceš si taky odfrknout od rodiny? A on povídal, to bych rád, ale ne mezi lidožravce. Stačí, že si mě berou do huby školní děti. Počkejte, počkejte. Vy říkáte básníku Josefu Václavu Sládkovi Pepiku? No jo, to je můj kamarád. A kecáš. Ale nekecám, ten je u nás v Uvalech pečenej vařek. Pardon, nic jsem neřekl. Ten je u nich v Uvalech furt. Tak ty jsi ho viděl živýho. A jak vypadá? No jak vypadá? Jak bych ti ho vypodobnil? Docela fešák. Škoda, že nepřiletěl s náma. Tomu toho tak vidět na vlastní oči. No ale to by nebyl problém, náčelníku. Jestli chceš Josefa Václava Sládka vidět, tak můžeš letět s námi. To už letíme domů? Ty ne, Cyrile, ty ne, ty tady zůstáváš. Místo tebe právě by letěl náčelník. No ale máme přece ještě tolik práce, lva nemáme, neprozkoumali jsme ani floru, ani faunu. Ano, ano, to všechno můžeš, budeš tady mít času. Vy byste mě tu nechali samotného. Ale slíbil jsi přece Pražákům, že už tě neuvidějí ani neuslyšej. To jim nemůžeš udělat. Pokud jde o misijní práci, já jsem hotov. No, jen si nemysli, než postavíš kostel, faru, hřbito. Ale to oni si postaví sami, že? Ano. Než seženeš varhany, ministranty. Co pak ministranty? Ale jmelí! Všimli jste si, co se letos urodilo jmelí? Strašně. V korunách stromů to vypadá jako nějaká orlí hvízda. A víte, že jmelí je cizopasník? Jděte. Co pak jděte? Ale jmelí. Všimli jste si, co se letos urodilo jmelí? Co pak jmelí? Ale jmelí. Jmelí je zajímavá věc, ale jsou důležitější věci. Když my poletíme s váma, mohli bychom básníka Josefa Václava Sládka navštívit. Co myslíte, přijal by nás? No jistě, on je lidový člověk a těší se na nás. Jak uvidí nad Prahou vzducholoď, poběží nás uvítat. A že by nám třeba i, já nevím, ruku podal, to asi ne, víte. Ale proč ne? To ti můžu zaručit. Tak, jak ti teď podávám já, tak ti v Praze podá Josef Václav Sládek, teda Pepi. Tak teď pozor. Náčelník, holé neštěstí, něco prohlásí. My vás nesežereme, my s vámi poletíme do Prahy. Nalačno. Technická otázka, Boušku, unese to 3 pasažéry navíc? Já myslel, že poletí jenom náčelník. Náčelník nemůže bez pobočníků. No, tak když místo Cyrila poletí náčelník, jedna bedna hřebíku Uku, druhá bedna hřebíku Lele, tak to bychom se mohli odlepit. Přátelé, dovolte, abych při této příležitosti řekl několik upřímně míněných slov. Vyhlašuji briefing. Jasně. Ne! To neplatí tohle. Vždycky, když chci něco říct, ty uděláš briefing. Ty zneužíváš toho, že nejsem briefingový typ. Já to řeknu a pak si udělejte briefing. Vzpomeňte si, co jsme naslibovali Národnímu muzeu za trofeje. A jediná trofej, kterou máme, je tady můj zmizík. A ten už si na mě tak zvykl, že beze mě nepoletí. Vyť zmizíčku, vyť miláčku, že jo? No. Podívejte se, Češi. Já bych vzal katechetu sebou. Když ho necháme tady, tak ho naši sežerou. No konec konců, Boušku, kdybychom odmontovali a vyložili kabinu, tak bychom to mohli zvládnout, co říkáš? Já bych měl radši kabinu, no ale... Ale Bohoušku... Jak myslíte? Tak, přátelé, nasedat! A jak dlouho poletíme?
No, zvedá se Pražák, to je přímý vítr, Afrika, Praha. Budeme tam raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Nazdar, milí Pražané, vracíme se poněkud dříve, než jste nás čekali, ale nevracíme se s prázdnou. Objevili jsme dosud neznámý kmen lidojedů Albínů, což se nepodařilo ani velikému Livingstonovi, ani středně velikému Holubovi, o malém náprstku ani nemluvě. Náčelník tohoto kmene, Holé neštěstí, k vám promluví česky. Ahoj, kluci, jaká byla voda? A přátelé, Holé neštěstí se uvolilo, že se nechá se svými pobočníky doživotně vystavit v našem Národním muzeu. Setkání. Já jsem také přivezl jeden cenný exponát, je to živé zvíře, sedí tady na mé ruce. Kdo jste ještě nikdy neviděl afrického chameleona, máte jedinečnou příležitost. Vidíte, jak pěkně chytil všechny barvy mého šátku. Ano, děkuji. Přátelé, setkání s lidožravci nás málem stálo život. A víte, co nás zachránilo? Básnické dílo zde přítomného Josefa Václava Sládka. A žije Josef Václava. Ano, za setkání s ním byli lidožravci ochotni ušetřit naše životy. Já teď poprosím dětský sbor Sedmihlásek, aby zaspíval na jeho počest píseň na slova jeho slavné básně. A vás, mistře, bych poprosil, abyste přišel podat ruku náčelníkovi Holé neštěstí a splnil tak jeho celoživotní přání. Neboj se, tatíku. Yeah.